Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. Podíváme se na Vítka Vencla, který natočil pro něj dosti nezvyklé video. Je to takovej hybrid daily vlogu a urbexu pro zkoumávačky docela zajímavého místa. Je to retranslační stanice v horách na Sardinii. Vypadá to docela hezky, to video. Pojďme se na něj mrknout. V dnešním videu jsme na Sardinii a pojedeme se podívat na opuštěnou vojenskou základnu v horách, která kdysi od 60. do 90. let sloužila na šifrování tajných zpráv za studený války, no a podle místních se tam děly i dost zajímavé a nevšední věci, protože ta... Každý opuštěný místo jako prostě působí strašidelně a má podivnou atmosféru. To je jiný pocit, než když je člověk třeba v lese. Jo, jako prostě když jste v lese, no tak jako berete za přirozené, že se tam vlastně nic moc neděje, že jste sami. Ale jako když jste uprostřed toho lidského výtvoru nebo v industriální krajiny, no tak máte takovej dojem, že by se tam mělo něco dít. Ten dojem je tak z toho místa je takovej nepřirozený. Ta základna je uprostřed ničeho. Nasedáme do auta a vyrážíme to prozkoumat. No, dobře. Řekněme, že nám chybí takových 20 km a jediná cesta, jak se tam dostat, tak je tahle. Zrovna den, kdy jsem se rozhodl, že tam pojedu, tak předělávají celý most a prostě žádná jiná cesta tady není. To je nic máme dělat. No, takže, věc má tak, na to, abychom se tam... To je docela pozoruhodný, ale ne zase tak neobvyklý. Kámo, jak vidíte, tady to je celý rozkopaný. Tady prostě na Sardinii se řekli, že celou Sardinii tady rozkopou a na Google má... Na to my Češi vůbec nejsme zvyklí, tyjo. To je pro nás absolutně neznámý pocit. Co to je, jako prostě popojíždět od uzavírky k uzavírce. Jo, jako vůbec se to u nás neděje. Kde pak nikdy. Nějak tímhle musíme pravit, jo. Tady jsou bary napravo, tady, okay, hele, tady je restaurace. Tady je prostě restaurace, naštěstí tady teď nikdo není. Tohle z toho tak je hlavní silnice tohohle města tady. Tímhle já teď se... To je ale v Itálii poměrně normální, ne? Teď se tady musím prodrát, aby jsme se tam dostali vůbec. Takže výborný. Ale hele, aspoň uvidíme něco nového, aspoň to uvidíme víc, takže super. Já mám celý den, já mám čas. Ty vole, vlak, nekecej! Bobrovskej. Co, vy máte vlak tady, dobrý. No tak jedem. Asi o hodinu později, tak jsme spali. Itálii mají podstatně lepší vlaky než u nás. Na tom stejném místě jenom teďka z druhé strany. Možná vám to i ukážu a doufám, že se tady dostaneme. Ale přesně, hele, tady jsme měli takhle krásně projet a tenhle sen most nám zavřeli. Ten pocit znám. Vole, teď jsem tady málem nehodu, vole. Tam se potřebujeme dostat, no. Myslíš, že uhne? On asi nemá úplně kam, jo, jako on tam s tím domíchávačem nestojí. Tak nějak jako, že by neměl co lepšího na práci. Teďka jsme v Itálii, takže je normální, že tady mi zablokuje cestu prostě borec. V pohodě, jasně, pokecejte si. To není problém, jo. Tohle to už se u nás úplně nevidí, to je pravda. Koukejte na tenhle naprosto nádherný výhled, tady vidíte úplně všechno. To je prakticky asi vršku Sardinie. Proto je tam ta retranslační stanice. Jednak proto, že je to jako na vršku Sardinie, takže široko daleko není nic, co by stínilo. A jednak proto, že je to jako strategicky umístěný uprostřed Středomoří. Tady to máme. Tady máme i ty motorkáře, který tady jsou s náma. Teďka jsme se tady s nimi chvíli bavili. No. A normálně se tady projeli na motorce, což je docela cool. Nikdo jiný tady vůbec není. Měl by to tady být fakt obrovský, tak uvidíme. Tady máme hlavní vchod, tady jsme nechali auto, tady, tak tyjo, nevím, co to bylo. Nějaká budka, ale tady, koukej, mám tady ještě spoustu. Strážnice předpokládá. Věcí. Už nějakou dobu to tady není obydlený. Ale když se vrhneme dál, tak hnedka takhle, tak tady na vás takhle koukají tyhle obrovský satelity. Tamhle tak vidím nějak... To nejsou satelity, to jsou normálně komunikační antény. Jo, jako tam je vlastně, to je dlouhovlná komunikace, která je jako postavená na tom, že se ta vlna odráží od troposféry, takže jako ten vysílač má při relativně malém výkonu velmi velký dosah. To, že jsou to poměrně dlouhé vlny, tak definuje jako prostě to, že ty paraboly musí být relativně veliký. Protože jako jak dlouhá vlna, tak velká anténa. Velmi zjednodušeně řečeno.
Vidím nějaký hangár nebo co to je, tam se taky půjdu 100% podívat a tamhle nahoře to ještě celý pokračuje. Je tady fakt obrovský a všude tady tak máte takovýhle výhled, což je crazy docela, to je fakt dobrý. No. To je ještě takhle vyasfaltovaný, co to je, auto, už to je auto, to asi nejsme sami, to mě docela děsí, budu dělat asi. To je v celku logický závěr. To je jako že nic, ale vypadá to, že to jsou asi tak nějaký lidi, co sem přijeli, protože prý tamhle oblast je docela dost zra... Ne, přišli tam pěšky, proto tam stojí ten karavan. Já má tady, takže sem docela dost lidí jezdí. Tam někdo, tamhle někdo byl, v tom pokně někdo byl, přísahám. Ale prostě dost lidí sem jezdí to takhle nějak navštívit, co jsem pochopil. A koukejte na to, tohle je brutální. Tady to je obrovský. Podívejte se na to. Jde se podívat sem na schvál. Tady to vypadá, že někde popravovali auta nebo tak, tak jak máte to schodiště, že sem takhle najede auto. Tady to vypadalo prostě na nějakou dílnu nebo něco takového. To je bylo nějaký zvíře. Tady to bylo. Tady to bylo, počkej. Káma. To jakože vypadá to úplně stabilně. Tady drát trčí. Byl jsem v daleko horších zříceninách a drželi. To je nějaká místnost, nejspíš nějaký kancel asi. Vůbec tomu moc neuvěřu, by tam mě spadlo. Tady. Záchod s růžovými dveřma. Kdo to dělá? Proč byste si na vojenském základu dávali růžové dveře? To nedává vůbec žádný smysl. Abychom si tu službu trochu zpříjemnili. Ty vole, koukej. Turisti, přesně. Němci. Aspoň já doufám, že to jsou turisti, že nás tady třeba nepobude nebo tak něco. Počkej, jdem tady horu, jdem tady horu. Lidi, kteří tě pobodají na opuštěný vojenský základně, se typicky dopravujou půl roku starým Volkswagenem. Jeho by se jim kam mít dřív tady. Ty volička, jak tomu moc nevěřím. No? To mi pálo úplně stabilně, tady jsou kvíle nádrž. Ano, důležité ponaučení, vypadá-li plech jako belgická krajka, raději na něj nestoupej. Jakou příjem, když je tady takhle hezky, slunce, světlo, den, tak to není zase až tak jako scary nebo tak něco, protože furt jste na otevřeném prostranství, nemusíte nikde jako do baráku vlejsat nebo tak něco, ale v noci bych tady asi nechtěl být. Tohle satelity nebo, co to satelity? Tohle satelity jsou obrovský. Jo, tohle to by teoreticky úplně klidně mohly být ještě taky radarové antény. Jo, taky vypadají docela podobně. Vlastně nejde vidět, ale prostě koukejte na to. Tyhle, co je tady? Kámo. Tyhle, co je tady? Jdem dozadu. Žáka elektrika nebo co to bylo? Nebo vězni, vole, tady měli. Kámo, co je tady? No, hlavně se modli, aby tam nějaký vězně neměli teď. Konkrétně tebe. Budlíky, budlíky, pičo. Oh shit, kámo, tak já jsem se nerozdělal. Ale generátorovna. Co to je? Holy shit. Co to bude? Diesel agregáty, překvapivě. No, kámo, co to je? Tady. Tady ty chybějící půlky, jo, jako tady vlastně ta fréma, jak je tady ten prázdnej prostor nad ní, tak tam byly alternátory, že jo, ty alternátory jsou jako demontovaný, protože je v nich měděný vynutí, takže jako ty se prostě dali prodat, no. A nebo, druhá varianta, na rozdíl od těch motorů, ty alternátory jako ještě fungovaly a daly se použít někde jinde, jo, jako taky varianta. A mimochodem, ta generátorovna není tak veliká, jak bych čekal na takovouhle základnu, jo, jako ať koukám, jak koukám, tak jsou tam ty generátory celkem čtyři. To znamená, že pravděpodobně to asi byly spíš jenom zálohy, čemuž jako celkem odpovídá i ta velikost. Napište mi to někdo dolů do komentářů, protože já absolutně nevím. Tam jsou nějaký další dveře, pak? Tady je alternátor víceméně celý, no. Tady tenhle ten pásek je kompletní vynutí. To je docela zajímavý. No dobrý, OK, tak tu demontáž mají na svědomí jako sběrači barevných kovů a ještě si neodnesli úplně všechno. Pak, on to z tohohle docela nestrach, ale kámo, co je tohle? Ty vole, tady všude kohoutky, úplně mám chuť to... To je... Velkej... On to z tohohle docela nestrach, ale kámo... To je velký motor. Řaďák... 1, 2, 3, 4, 5... Šestiválec, pokud to mohu posoudit. Takže to bude něco podobného, jako jsou klasický lokomotivní motory z ČKD. Ty fyzi level pokusy od drama jsou dost hrozný, to je pravda.
Tyhle, tady všude kohoutky, úplně mám chuť to všechno zatočit. Tak tady by se natáčel. Klidně tím zatoč, dávno to pod tlakem není. To poznáš úplně jednoduše. Potrubí, které je z větší části demontované, pravděpodobně nebude pod tlakem. Taký horor. Když se podíváte takhle, tak... To je masakr. Já se chci teď podívat tamhle. Tady přesto to chci vzít. Jinak jako dobrá rada, když takhle někde sleží na zemi nějaký plech, pokud možno na něj nestoupejte. Jo, jako nikdy nevíte, co je pod ním. Snažte se, jako když máte všude kolem pevnou zemi a jako uprostřed leží kus plechu, tak to poslední, co chcete, jako je šlápnout na ten plech. Týpek nikdy neviděl žádné strojní zařízení? A viděl Mastafosy, iPad. Oh, ty byla na nějakou hlavní budovu, ne? Nebo něco takovýho. Tady už to visí zase, že jim úplně nevěřím. Tohle reálně drží jenom na těch kabelech. Tyhle, tady jsou ještě všechny tyhle. Jako, víš, jak jsou ty kabely pevný? Na tom bys oběsil celou krávu, ale jako souhlasím s tím, že lézt pod něco takovýhodle není úplně dobrý nápad. Můžete-li se nějakému riziku vyhnout, no tak to udělejte. Italové jsou na ničení a rozprodávání očividně lenivější než Češi, no to jednak a jednak tato základna je jako evidentně prostě 25 kilometrů od čehokoliv. Jo, jako tak to se to hned rozebírá. Dá jinak, když jak si prostě to na té kárce potom táhneš do civilizace týden. Tak já nevím, co to je, nějaký plynovod nebo co to může být, já fakt nevím. To jsou to hrozné. To jsou skřínky. Co? No to nejsou úplně skřínky, co nějaký ale... Amplifier. Tak to, tak to nejspíš budou zesilovač. Tamhle. Tam byl nějaký učeš šéf tady vojenský, co měl tady kanclo bez, tak už je vypadal úplně nejhezčejší. Vojenskýmu šéfovi se obvykle říká velitel. I am the clit commander! Ne, takovýhle dřevo. Vypadá to nějaký kancel nebo ne? Ale minimálně jo, fakt pěkný výhled. Obrovský to je. Ale hled jsem kam dřív. To je bo... Vítek a rizika, ano. Jsi na to co, ne? No. Co tam je? To je žebřík. Tam ještě něco je? Vnučata, to jsou. Vždycky to bude víc někam sem. No a... Vypadá to úplně jako stabilně. Zajímavý. Co je vole? Ty vypínaš ty vole. Co se ti stalo, kámo? Je tam opuštěný už 20. rokem. To se mu stalo. Já jsem se úplně ztratil, ale vůbec někde jsem. Odchytová služba. Dobrý den. No dobrý, co si přejete? Jsem úplně ztracený. Je takhle. Aha, tam je jako žebřík dolů nebo nějaký schodiště. Ale tam asi nepůjdeme, to radši to obejdeme. Nechce umřít. To by nakonec ještě mohlo být docela zajímavý video a co s tím potom dělat, že ano? Tohle co byla taková ta hlavní podle mě vrchní část. Ono se dá vylíst i na ty satelity, jo, ale to asi dělat nebudeme úplně. Vidíte, že třeba tamhle je žebřík a dá se tam nějak vylíst. Pak teoreticky můžete vylíst takhle nahoru, což mám rád svůj život, takže to dělat nebudem. Ale... V čem je problém? Ta konstrukce vypadá celkem zachovala. Jak to, že to tady furt je? Jak to, že se to nezbořilo, nebo prostě jak to, že to je opuštěný, mám tolik otázek. Teďka tak můj plán. To původní zařízení je součástí, jako bylo součástí komunikační sítě, která už nefunguje, protože ji plně nahradili satelity. To znamená, že původní podoba té základny už je jako nepotřebná a cokoliv jinýho tam provozovat je naprosto neudržitelný kvůli povětrnostním podmínkám. Plán je, že to obejdeme, půjdeme dolů, protože tam ten celý komplex pokračuje. Tohle ještě celý nás čeká na prozkoumávání. Nakonec jsem... Prosím, jo, jako dobrý, OK. Souhlasím s tím, že lézt na ty paraboly by nebyl úplně dobrý nápad, protože jako člověk, který se dokáže zabít na rovném asfaltu, by si pravděpodobně asi opravdu neměl hrát na Tarzana. Jsem našel na internetu jeden z důvodů, že tuto základnu prý opustili kvůli počasí, protože v zimě tak tu měli sníh a celkově tu moc foukal. Těžko říct, jestli to je pravda, ale je to jediný info, co jsem na internetu našel.
ono je to jedno s druhým, že jo, jako ona prostě, dokud ta detranslační stanice sloužila svému účelu, no tak to počasí zjevně zase tak moc nevadilo, ale jako v okamžiku, kdy jak si tam vymýšleli, jako k čemu jinému by to využili, no tak velmi rychle zjistili, že vlastně k ničemu, protože jako cokoliv by si tam člověk napískal, tak na to by mu sněžilo, což v Itálii je docela napitel. Teďka dole, tady vidíte ty satelity, kde jsme byli předtím. A čeká nás tohle. To nejsou satelity. Jo, jako, když víš, že je to bývalá vetranslační stanice, tak jako... Asi nic. Není to hustý? Na vršku hor a jsem tady v opuštěný vojenský bázi. Někdo prostě řekl, že už tuhle bejsku nechce, že si udělá lepší, no prostě odešel. Dobře, tak to je. Ano, přesně. Tak hele, vezmeme to prvně sem. Přesně tak. Ty můžeš dobře spadnout? To tady jsou ještě všechny nějaký ty kabely, nebo? To není vůbec vybrakovaný. Nechce se mi potom chodit moc. Beton je relativně nejbezpečnější materiál, po kterým v rámci urbexu jako můžeš šlapat. Dřevo je naprostej průser a železo dokáže být takový lehce zrádný. Beton je jako poměrně v pohodě. To už ta konstrukce musí být jako opravdu hodně prohnilá, aby se jako s betonem narazil na problém. Co bylo tady? Kolem modrá místnost. A tohle jsou. Koukejte. Či tady vede takhle nějaký tunel nebo něco, nebo ne tunel, ale nějaký kus prostě baráku úplně dozadu. Takže jsem teoreticky mohl krytej průchod takový. Projít ze zhora dolů a být vlastně vevnitř. Jdeme se teďka podívat. By si se bál. Ty mě zajímá, co tam je, jestli tam bude se něco hustý jako minule. Ty jo. Ježiš. OK. Tohle tady to je obrovský. To je ono, něco je spadlo. Jo, ne, ty vole. Co je tohle? Tyjo, to je ta místnost, kterou jsme viděli tamhle odsaď? Čuva, co to bylo? To je recepce nějaká. Ty koukej, to je crazy. Co to mohlo být? Toto je na vojenskou základnu překvapivě civilní. To je nějaký artista, se docela vyřádil. What? Kam to je obrovský, tady to prostě nekončí. To je nekoneční ráně. No co to vypadá, nějaká mini kuchyň nebo něco takovýho? Tak plně to byla nějaká jídelna, si myslím. Protože tady to vypadá z takovýhle jako nereze. Možná měl teďka hovna, jo, nevím. To je ta nějaká, co to je, elektrika? Co má něco za sebou? Ne, pneumatika, ty jo. Tyhle tady všechny kabely bacha. Ty ovce, co je tady? To vypadá, že to asi původně byla kuchyně. Co jsou tohle malé místnosti? To jsou jakože, kde jako byly ubytovaný, nebo co to je? Koukejte, tohle to reálně, celý tohle, tak drží jen takovýhle vlásek. To je všechno. To prostě jednou nespadne. Ale tamhle co? Tak buď je nějaký mrazák, nebo nějaký trezor. Co se bojím tady chodit okolo toho, protože... Tohle je brutální. Tak to nespadne, prosím. Co to mohlo být? Walk-in fridge. Ano, železobeton má tu nevýhodu, že můžou schnít ty armovací dráty vevnitř. Ano, to je pravda. Jako na tom se víceméně rozpadne železobeton. A jako, když to člověk nečeká, no tak to dovede překvapit. Ale jako obvykle je to menší problém, než u čistě železný konstrukce. Je to opravdu na hodně dlouho, no, tak. To jsou hrozně masivní dveře, kuky. Just lock me in the freezer and throw away the key. To ale je zase ze dřeva vnitř. Těžko říct, bude se nějaký. To je vyložený skelnou vatou. Nejspíš. Razák, tady to furt pokračuje prostě. Co to je? To je nějaký vězení tady? Někoho mučili? To je z nějaký buchy, co to je? Všude tady takhle visej. Všemožný věci, trubky. Tam je taky zase ten tunel. Kámo, mě by fakt zajímalo, co je tohle. Nebylo to trošku jako scary? Jakože v noci tady musí jít až vlastně masakr. V životě bych se nešel v noci. V životě. To je takováhle bouda. Brutální. Jak jsem stavil toho druhého baráku? Tady musí být nějaký vchod. Aha, tenhle druhý barák je jako docela zajímavý. Fuh, ty vole, koukej, jak je dlouhej, co tam je všechno. Dobrý, tam se musím dostat. Ty vole, jak se tam mám dostat? Jak jsem stavil toho druhého baráku? To fakt musím tam tady. To snad ne. Dobrý. Nemusím nikde líst ani skákat. Paráda. A tady? Tak to vypadá dost podobně jako v minulém, až na to, že
podívejte se na to. No tady ještě klika normálně. Teda nefunkční, ale je tady. Kliku mít, tak jsi mě tu dneska nepotkal. Tady podle mě měli nějaké své místnosti, si myslím. To jsou takhle všechno takový malý koje, nebo něco takového. Tady byla takováhle plně společná chodba. Je zcela zjevně prostě vojenský barák, no. Musím teda říct, že z takovéhohle místa si dovedu představit i zajímavější urbex, ale na Vítkovi poměry asi relativně cajk. Poprosím vás, lajkovat, odebírat, sdílet, mrknout na členství na tomhletom kanále, na super díky, případně přijďte k nám na stream, odkaz dole v popisku spolu s veškerými údaji, kromě toho jsou tam taky údaje k donatům, včetně bankovního kontaktu, takže jako kdo nechcete filtrovat donaty přes platformu, tak to můžete vzít napřímo. Mějte se fanfárově a zatím ahoj. A kapibary jsou best. Streamuje Cicero, lepší to už nebylo. Hoď mu like, hoď mu sub, probereme tématiku jejich licilu. Kapibara, kdo že tu je? Kapibara, kdo je to zvíře? Kapibara, tak všem popřej. Kapibara, teď se sarkasmus, komenty. Radši koukej na Cicera, ne na ostatní dementy. Seš libizár internetu, čekej na ten roast. Mrkem dneska na stream, tu si udělám toast. Ty neznáš Cicera, tak nahoď hnedka like. Ať nemáš IQ jako páně Mike. Hej chábe, těž se už netady Cicero. Už teď budeš plakat depresí